jsem David a dneska jsem se rozhodl zahrnout si Skywarsky s Rexem. Čau! Jo! A pokud se vám video bude líbit, tak bych byl moc rád za like a odběr a minem na video. Tak Rexi, jak ses dneska měl, kámo? Dneska je pondělí. Špatně, byla škola. Přesně, byla škola. Ale teď jdeme na Minecraft. A jo, já už prostě vidím, jak mě porazíš, kámo, protože jsem hodil perlu a ty letíš. Kámo, exakt. Ale jako jo, jsi dobrý. Kámo, to musíš, ale to musím uznat, jsi dobrý, ale jo. Tak jo, jdeme na další hru. Na další hru. OK. Tak jo, pojď. Takže, kámo, nice. Tady jsi... mám dobré věci, já teda, nevím jak ty seš na tom, ale já jo. Já mám lávu a za ty jablka mám šípe, počkej, kde seš, chceš tam? Skoro jsem se trefil, kámo. Vezmu se asi prut. Tak, tady se ještě vezmu tu... Já si jdu srovnat inventář, doufám, že toho nevyužije. Já tak, asi se pojďu. Tak, už mám srovnaný. Počkej, já něco hodím, abys měl radost. Ne, on má enderpearl. Tak jo, jsem tady za tebou, kámo. Čekej, já... Ale ne. Jsem tě vybral česku. Nedívej se ani do ní. Je to zbytečný. Ach jo. Kámo, ale. Ty máš fajn aspekt. Yes. Kámo, yes. Ne. Nice, výborně. Okay, jdeme na další hru. Teď přísám, že ti rozdrtím. Tak uvidíme, to se ještě uvidí. OK, start the game. Kámo, dneska je pondělí, zítra je úterý. OK, ironový meč je lepší. To je asi jasný, hele, že když dneska je pondělí, tak by zítra je úterý, hádám. No, to je přesně jasný. Tak já jsem tu armor a enchant table, jako já teďka nemám. Zkusím si něco enchantovat. Jo, aha, tak já nemůžu, tak čekej. Já si asi, tak, co, ale ne. Co? Ne. Kamu, no co? Cože? Kamu, jak si to stalo? OK, tak jdem na další hru. OK, tak jo. Kamu, yes. Tuhle mapu mám rád. Já ne. Ty máš rád takovou tu sněžnou, ne? Jo, to je moje nejoblíbenější. Je krátká napřed. To se mi líbí. Plyně, pokud nám padne. Hádám, že máš OP věci. Ani ne. Mám enderpearl, tohle se bude teďka mega hodit, když jdeš po mně. Hoď enderpearl! Pane bože. Doufám, že to teleportne. Yes, jsem u tebe v base, nebo... Kamo, what? Yes! Kamo, what, co se to děje? OK. Tak jo, výborně. A... Kamo... Já si jdu na střed, už nevím, jak to jsi na tom ty, ale já už jsem na středě. Já teď jdu vybrat tvoji středovou česku. Tak si to, tak já, čekaj, mám prut, nebo já to udělám, že je trošičku chyt. Tak, a teď si jdu tady vybrat. Jaký armor mi chybí kalhoty, tak ty se to dal vzít. A... Jest, mám TNTčka, lidi. Kam tak to ne, TNTčka ne. Ty nemáš rád, že ne, ty nemáš rád. Obzvlášť, když hraju proti tobě, tak nemám rád ta NTčka. Tak teď mi třeba hry vůbec nevadí. To ta NTčko. Ne! Obzvlášť teď ne, kámo. Au, ale jo. Musím mě nabrát, co mi ani srdíčko. Kámo, jo, ale jako jo, tak jo. Tak jo. Tak jo, jdem dál. Kámo, to je zase jiná mapa. Nechám si tipnout. Yes, mám fire aspect, ale ne tak prostě říkám, to je. Tak. A já mám meč s fire aspectem, takže... A já mám blazer s fire aspectem, takže je to asi... Ale ty máš fire 2, já mám fire 1. Já už tě to už vím, já už to mám toho prostě umění. Škoda, že si nespadej. No.
kámo, ale mě zahadu. No. Já no, jsem... Tak, kámo, když mám bavrč trojku, tak to je jasný. Jo, kámo, to je jasný. A já jsem už měl to večko připravit, jako to se jsem si říkal na to večko. Tak jo, jdeme. Okej. Okay. Jdeme na game. Okej, okay, beru si tady tohle. Kámo, a tady jsou slambo. Jo. Výborně. Tak, vyberu ti zase čestku. O, kámo, ty krása, ty tady máš ale dobrý luty. Luty jsou dobrý, hej, to musíte uznat. Mám, no, já už je tam vidím, normálně mám. Ok, ten týčko se mi dostal, jak tam nelíbí, ale tak já si bouchne. Kámo, já jsem, cože? Já jsem mu dostal. Kámo. Já vím, že máš nějaký předmět, čím mě schodíš, ale přemýšlím, že by to mohlo být nějaký zek. Kámo, jsem tu stěchal. Kámo, to je pohádkový, to je... Ne, já jsem ho vyhodil. Ne, já jsem to kámo. Tak jo, jdeme na další hru, pojď. Ale jako... Jo. A pokud můžete dát like a odběr, pokud chcete více videa s Dexem, že jo? Ano. Ano, jakože, že break by dream. Okay. A teď mám docela dobrou, hele, teď mi řekni svůj názor. Je podle tebe dobrý sharpness? Jo, na meče to je ideálka sharpness. Já se vezmu luk. Díky zase za středovou čestku. Kámo, ale už! A to se taky bude hodit občas. Okay. Ale kámo, on už ty šípy se tak bugujou! Co to ale, je? Ale on už přemýšlí ten týmek, už přemýšlí. Ne! A ty vůbec nepřemýšlíš! Jo, víš zde. Ale teď jsi měl pavry jedničku. Já. Takže, ne, já jsem měl pavry. Já skupí na tu mapu! Nice. Kámo, takže like by pro tebe. Yes, kámo, hned v první truhle mega opelu. Opelu, ty jsou dobrý, hej, to musíte uznat. Co myslíš, jak je dobrý podle tebe enchant mending? Ten jakože úplně jakože mending nepřidává je... žádnou hodnost. Prosím, já tady mám TNTčko, ale o ten týpek, ale... Co, kámo, já jsem to viděl. Okay, tak ještě dáme poslední hru a půjde. Konec videa. OK. Kámo, já už chci, už pojď. Kámo, teď rychlá akce. It's policie. Brm. Já se ani už nechci koukat do těch čestek, hele. Já věřím, že nechci tady prostředový čestky. Možná i tobě ji stihnu vybrat. Já jsem si zapomněl říct. Já mám zase jenom jako zbraň knobek styku. To nejde. Já mám blazer, pak což je jakože taky ve vrůstu. Dobrý den! Jak se máte, šéfe? Ale ne, on mě možná dostane, protože já okay, už... Ne, já jsem udělal, mám perlu! Ono se to buglo! Já co? Já jsem perlu na to sklo, ono se to buglo! WTF? Kam? Ne. To nevadí. Tak jo, my doufáme, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, tak můžete dát like a odběr. A ještě tady dej pohled na rozloučenou. Čau. Jo, uvidíme se u dalšího videa, zatím zdarec.